Rád bych se přihlásil do velkého turnaje. Dobře. A to zápisný už máš? Pan Hanuš nařídil, že každý zúčastněný musí zaplatit 3 groše. Jo. Jasně, tady to je. Píšu si tě, Jindřich. A ještě jakou zbraň si zvolíš? Krátký meč a štít. Dobře. Rovnou se připrav, jsi na řadě. Dobře. Jo, musel jsem prodat nějaký ty lektvary, co jsem udělal, ty sejvovice, alkoholy, měsíčky a nespavec. Prvním bojovníkem bude Jindřich ze Skalice, družiník pana Racka Kobily. A proti němu Oldřich Frejř, zbrojnož pana Diviše Stalmberka. Přivítejte bojovníky. Vše je připraveno pro první duel. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Snad to nebolelo. Pojď si pro to. Sekirka. A nyní volba zbraní pro druhý duel. Bojovníci se utkají v duelu s kladivy a štíty. Yeah.
chlup. Došel ti dech, co? Juhuj, jak jsem ho rozsekal tam, nebo co to měl. Co to bylo? Do kolbiště nyní vstoupí Olbram zvaný Krahujec, střelecký mistr z Kolína. Krahulí. A síly si s ním změří Jindřich ze Skalice, družiník pana Racka Kobily. Přivítejte bojovníky. Vše je připraveno pro první duel. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Kunda! Jo. Tady jsem. Právě, jo? No, jen naber síly. Budeš je potřebovat. Ty vole. Zbraní pro druhý duel. Bojovníci se utkají s dýkami. Mít klid.
Máš dost? Kurva! Juvenile. Setkání tváří v tvář v tomto kole bude Jindřich ze Skalice, družiník pana Racka Kobily. A jeho protivníkem bude Kolman, zbrojnož pana Hanuše z Lipé. Popřejme bojovníkům štěstí. Vše je připraveno pro první duel. Turnajníci předvedou dovednosti s krátkým mečem a štítem. Yeah.
Máš dost? Ale to prdele! Považ se. Hrgot! A jenom dostanu. Zbraní pro druhé kolo. Bojovníci se utkají s dýkami. Co ti dech?
Boha jeho. To už se vzdáváš. Ty vole. Tak. Dobří muži a dobré ženy, stali jste se svědky závěrečného souboje dnešního ratajského turnaje, za který všichni vděčíme panu Hanušovi z Lípy. Vzdejte slávu vítězi Jindřichovi ze Skalice, družníkovi pana Racka Kobily. Odměnu za výhru mu předá sám pan Hanuš. No teda, to byl masabob. Navíc u Peška já jsem dal, myslím, dal tučný obnos. Ši? Tady, Jindřichu, tvoje odměna. Děkuju. Díky moc. Zasloužil jsi to. Hodně štěstí. Děkuju.